Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbus, vítám vás u prvního videa z nové série ze hry Herzfan 4 z modu Great War za carské Rusko, které jste si vybrali ve hlasovacím videu. No a naše cíle asi jsou jasné, musíme přežít první světovou válku, musíme... Teď si nejsem jistý, jak to funguje, ale musíme se zbavit komunistů, což já si myslím, že když Německo nepostoupí, myslím, že Německo musí zabrat kus Ukrajiny, Polsko, Bělorusko a Pobaltí a potom udělá... Potom se stane revoluce. Lenin potom udělá revoluci. A když se jim to nepodaří tady to zabrat, takže jsem měl být před komunistama v pohodě. Takže doufám, že mi to tak nějak vyjde. No a tady asi pojedem tohle z toho, abych to tak viděl. Tohle z toho nepojedem, demokracii nechceme. A pojedem teda tohle z toho, upevníme moc cara. No a potom uvidíme, co a jak dále. Takže, co první začít dělat? Máme velkou zemi. Docela dost velkou armádu pro začátek, ale máme slabou ekonomiku hrozně, 58 továren, z toho 39 civilních, kolik má Německo třeba? Musíme to porovnávat s nejsilnějším, no jako tady jasně zaostáváme, což se nesmí tolerovat, takže jdeme stavět, já nevím, kde budu Němce schopný zastavit a jestli vůbec Němci budou postupovat, takže raději to udělám takhle, civilky vždycky dopředu. Uděláme takhle dvě řady civilních továren. A tady bych to chtěl, no počkat, takhle ne. Tady potom budou totiž jiné věci. Takhle ne, takhle. A ještě teda takhle. Tady potom bude dávat doky na lodě. No a jdeme asi tohle, začneme tady tím, anebo že jsme zlepšili první stabilitu. Odmítneme reformy a půjdeme makat, aha, tak nic, to až 1917, jak vidím. Nebo že nes, no to je jedno, prostě jdem tohle z toho, nebudeme tady nějak zdržovat. Máme 4 listed sloty, což je dost dobré, takže ekonomika, pobustíme hned ekonomiku. A říkám ekonomiku, myslím opravdu vážně ekonomiku a ne všechny ostatní věci, které tam jsou v tom průmyslu. Tak, dobrý. No a továrny. To bude další věc. Tak, já si myslím, že dobrý. Nemáme kaučuk rovnou, tak to je dobrá zpráva samozřejmě. Opravdu skvělé. No a jak velkou máme teda armádu? 157 divizí. Ježiši. Kolik mají sakra třeba Němci? To nemůžou mít tolik ani náhodou. No nemůžou. Němci budou mít tak kolem 80, 90, možná 100. No, Rakousko-Uhersko. Taky ani náhodou, ale to bylo docela dost cheat divize, že? Třeba tady to bylo úplný, no tak to je na hovno, to zrušíme. Jízdní divize si asi necháme zatím. Ježišmarja, to jsou šitky. Toto je pořádnější už, ale ty tady máme jenom 4. Toto je taky ta lepší a těch máme jenom 69. Tak jak to udělat? Zrušit tady tyhle ty dvě? 27 a 28, jo. No nevím. To je potřebujeme rovnou nějak vybavit naše jednotky lépe. My jsme ještě k tomu docela nevycvičený. Já bych teda nejradši zrušil i který to byly. Ne, asi komplet to máme, jo, to už máme komplet. A budeme cvičit jenom tady tyhle ty asi. Já zruším asi i tady ty, že to by mi nic nezbylo, do prdele. Ne, toto spíš tady tyhle ty zruším teď. Já si v tom zase potřebuji dělat pořádek prostě, takže... Moje elitní divize zrušíme, to je skvělý nápad. Ale já si to potřebuji dělat prostě pořádek v těch jednotkách. Máme výhodu, že Němci budou muset bránit víc front, my jenom jednu. Takže to bude, v tom je naše síla. Protože klasicky nás mnoho. Tak, výborně, máme skoro 3 armády, to je Němec schopný taky hned ze začátku využít. No a dostali jsme se na úroveň Německa, a to ne kvalitativně s těma divizema, ale početně. Kvalitativně jsme pod Německem dosti, ale to určitě vyjde všecko. A tady máme teda ještě jízdní, já si myslím, že 24 by jich mělo stačit, takže ještě tady zrušíme, abychom hned mohli modernizovat armádu.
Takže toto zrušíme. A tady ti budou prorážet linie naše jízdní divize. Takže tohle to není zákopová válka, tady tohle to je válka na východě, což byl jeden velký chaos. To je taky super. A já to zatím nechám takhle. Tak a jízdu, počkat. Ještě než spekulovat co s jízdou. Spíš spekulovat co postavit tady. Těžko říct. Co se nám bude hodit za lodě, sakryš. Takže, co tu máme? Dobře, nejtěžší loď, určitě budeme asi na ní pracovat, mám totiž 1910 a Mords Class. Dobře. Která je ta největší? No a jsme v prdeli. Těžko říct, sakra. Dobří tě. Která je ta největší? Sakra, kde to najdu? Tady. Největší je... Jak se to jmenuje? Dreadnought. Dobré, a je to... Gundogood Class. OK. Můžu to vůbec stavět? Tady nikde není Gundogood Class, ne? Co to je zase za zradu? Nemají oni nějakou tu dohodu o těch lodích? Já stejně jsem jistý, ne, tady to je Dreadnought. Doufám, že se mi to už spravilo, ne, ne, jo, hele, je tady, dobrý. A tady jsem chtěl... Moritz Class. Takhle teda. Vyšlem, dáme tady asi semhle a ponorky dáme asi semhle třeba. Proč ne? Tak, aby se zase neříkalo, že se nezaměřuju i na nějaký to loďstvo, takže zaměřuju se na loďstvo, tak. No a teď to teda spustíme na plný obrátky. Tyhle, ty naše jednotky vypadají, jak kdyby se rozsypaly. Doslova jsem zrušil v podstatě půlku svojí armády, v podstatě celou a máme stejně málo vybavení. Co to je? A tady ty nám ty vyšleme, no. Ať neriskuju, tak pro jistotu uděláme spíš tohle z toho. Pro jistotu. Protože oni mají možnost tu válku vyvolat už 1913. Já silně pochybuju o tom, že to AIčko to udělá. Ale známe svý lidi. Známe svý lidi, tak až mám aspoň nějakou šanci se bránit tuhle z tu chvíli. Mám 4 miliony manpower, jdem na 2,5, že? Jdem na 2,5, máme rovnou tohle z toho, to je fajn. Tady se potom mohli klidně zvětšit i tohle, ale to zatím dělat nebudeme. Kam dál? Civilky bych potřeboval stavit rychleji. Ano, toto rovnou hodíme. Všechny výzkumy se dojeli. No a tady teda půjdeme, odmítneme reformy. A rovnou teda dáme nějakou tu další výbavičku. Nebo spíš další průmysl. Tak, super. A já doufám, že tady to pojede dost rychle, ale jo, jede to rychle jako prase, fajne, fajne. Jede to dost rychle. Budeme za chvilku stavět další továrny. Když bychom tohle stihli všechno postavit, tak potom budeme mít strašně moc vojenských, takže to bude paráda. Jen to bude chvilku trvat, než to teda doopravdy všechno postavím. Tak, výborně, tady máme novinku zase a dáme rovnou tohle sto. Aby jsme rovnou získávali body. Nebo armádní zkušenosti. Tady budou důležitý, budeme muset strašně moc reformovat tu armádu. Už nám zase hoří trošku Balkán. Ale jinak je to v pohodě. A my teda máme za spojence Francii. Jak je na tom Francie na počet divizí? To mě zajímalo. 122, ty oni na tom, oni se na tom jsou dobře. Tak Němci asi budou mít víc jak stovku. Tak uvidíme. Máme teď asi nejmíň, co? Na to, že jsme tak velcí. To je zrada. Jak možná mohl snížit manpower na chvilku, ne? Co mi to dá? Nic, aha, tak super. Jsem myslel, že mi to reálně něco dá. Tohle by mi dalo až factory output, aha. Ale to už je o... To je o 1,5%, to si nemůžu dovolit. No dobrá. Jo, to víte, že jo. To víte, že jo. I když...
Fašismus, že by svěli, ne, to ne. Nepojedem fašismus, počkáme tady. A tady půjdem kam? Na průmysl. Spíše tohle, ať to tady trošku rozjedem. A výborně. Rovnou tady jedem dále, to se hodí. Zlepšíme zákupy. Já se nejsem jistý, jak moc budeme schopni bránit to Polsko. Na to nejsem si fakt jako jistý, jestli opustit Polsko a držet nějakou chytřejší linii u Brest-Litovsky. A nebo jestli se pokusit za každou cenu ubránit. Jako fakt to netuším. A já spolíhám na to, že AIčko bude tupý. A nebude dobře rozdělovat svoji armádu. A tím pádem buď tam dojdou Francouzi, a nebo my. Jenže tady je taky otázka. A co se stane, když se nerozpadne carské Rusko a zvítězíme? Co dostanu jako? By mě docela zajímalo. Jestli dostanu Polsko, nebo já fakt nevím, co dostanu jako za území. Tak na to jsem taky dost zvědavej. Na to jsem taky hodně zvědavý, protože to jsem ještě nikdy nezažil, já vlastně nevím, co dostanu. A pokud se ještě ubráníme, že jo, to je další věc. Tady jako předčasné špekulovat tady nad těmato věcma. Dáme tohle. A jdeme dále. Tady se tak krásně pracuje. Na nových a nových továrnách. Už jsme 3 vyrobili, jak se na to dívám. Mexická revoluce. Dobrá. No a teď tady, no, co jako mám dělat. Toť otázka, co se mi teď nejvíc vyplatí? Tohle. Tohle se mi teď nejvíc vyplatí. A potom možná půjdem do průmyslu investovat. Ale to se ještě uvidí, to se ještě uvidí. Ale hele, to nám dá reset speed, to dáme, proč ne? Potřebujeme se rychle stát velmocí. Tak, super. A letectvo nemáme, že? Nemáme, ale máme už jednu ponorku, nice. Tady, tak, já bych tady taky mohl udělat jedno vylodění, jako třeba sem. Já si myslím, že Němci to nebudou očekávat. A tohle je zákopová válka, kde se strašně špatně vytlačuje. Tak uvidíme. Co máme tady jinak? Nic. Dáme tohle to ještě. A uvidíme, jak to teda půjde dále. Nic. A, dělostředstvo. Už bych na to zapomněl. Tak, rovnou 2 továrny. A prej už máme dostatečně vybavenou armádu, se na to tak dívám. Tak. To bude určitě fungovat. Toto nepotřebuju úplně teď. To není špatný udělat, zabrat si tady to území, ale zase není důvod v tuhle chvíli. Se dívám kam dál, jako. To by nebylo špatný. Ropa by se hodila navíc. Jak jsme na tom teď s ropou? Jako máme dost, máme jako dost normálních surovin. Jen je to horší s kaučukem. Můžeme tady vyrábět kaučuk? Můžem. Já bych se tady za Rusko se dal jednoduše stát úplně nezávislým. Což by bylo super. Jejda. Rasputin. Zatím raději ne. Stabilitka se bude hodit. Toto se bude taky hodit do armády. Jsem zvědavý, jak se to bude vyvíjet tady.
Tady ta fronta je docela dost důležitá, ale jde vidět, že Němci mají přesilu. Tady teda u mě teď ne, ale já ještě musím válčit Rakouskem Uherskem. Ale moje továrny teď frčíjou s větrem o závod, už mám za chvilku 15, teda u třech 15. Což by bylo úžasné, takže jdem zainvestovat do Baku. A potom bych asi měl investovat do průmyslu trošku. Ale ještě uvidíme. Uvidíme. Tohle, to je až 1914, doktrína, to bych skoro zapomněl. Taková důležitá věc, a ještě leteckou a námořní musíme nějakou vybrat. Tak. Už mám tady přece jenom dost. Logistika by nebyla špatná. Samozřejmě teď nebudu mít vůbec nic, jo, jako jenom zbraně, super. Tak, teď jsem se na nějakou dobu odrovnal úplně. Počkat, ještě abych se odrovnal úplně pořádně. Jinak tady ještě uděláme jednu věc. Jak říkám, já potřebuji prostě zlepšit svoje divize. Nemá cenu tady spíš počkat na helmy, asi jo, že? Spíš tam počkáme na helmy. Takže super, jako. No i když dám to rovnou teď, ať to já nemusím potom tentovat. Tak, potřebuji totiž nějak zlepšit tu svoji armádu. A to on z toho bude absolutně ideální. Co je tady ještě? Ještě tohle jsem jich mohl dát. A tady jich mohl tak nějak pokračovat. Přemýšlím kam tady dále. Pojďme teď na ten průmysl. Ten se bude zásadně hodit. Tak dáme tohle. No a uvidíme jak dál, ty vogo. Teď už jsme na tom docela jako, nechci říkat dobře, protože teď ta naše armáda je do značné míry nepoužitelná. A to je hlavně kvůli nedostatku doslova všeho. A, výborně, teď to fakt frčí rychle, za chvilku budeme mít počet civilních továren, který jsem si vymodlil. Ty vole, tak to ještě asi ne. Tady ještě počkáme. Tady dáme spíš tohle. A jak říkám, modernizujeme krásně, teď to jede. Mona Lisa stolen. Ukradena, dobrá je. Nebo asi ne, ale ukradena. To asi není dobré. Ale to se dá dělat. A, výborně. A, stejně to trvá všechno furt moc dlouho. Tak dáme tohle. Co jinak? Máme ještě něco tady? Ne. Jasně, doktrínu bych mohl jet. Loďstvo lepší. Třeba tohle. Zatím raději ne. Letectvo taky. Letectvo jich mohl dát. Tam by to nebylo špatné. Infrastrukturu zlepšíme. Občanská válka. Dobrá, dobrá. Uvidíme, jak to tam dopadne. Co dáme tady? Fightery zlepšíme. Tady většinou vyhrává demokracie, když je to takový divný. Oni mají do začátku strašně málo divizí, ta demokracie. A potom vždycky to nějak vytvoří úplně na random, vždycky nechápu jak. A je to pro mě taky fascinující dosti.
Ty to třeba vypadá, že absolutně prohrajou. A invaze do Líbie. Teď to vypadá, že demokracie totálně prohraje. Tak uvidíme. Uvidíme. Hodíme civilku radši. Prostě teď to vypadá, že nemají šanci demokracie, prostě projede na plné čáře. A ono se to vždycky nějak divně vytvoří potom. Tak, dobrá, tady máme v podstatě všechno, dáme ještě tohle sto. Ať máme více zdrojů, abych potřeboval ty helmy, jsou až tady. To můžu dát už teď. Budeme to tady bedlivě sledovat. Tady ten vývoj je pro nás důležitý, protože tady tohle je naše zájmová oblast tady nahoře. To by si chtěl zabrat. Vypadá to, že by měli totálně prohrát. Aha. Oni se vždycky vytvoří o počase další území totiž. No a je to v prdeli. Takže tak. Ty někdy chtěl si dát challenge za to, jestli to bude vyhrát. Za tu Čínu. Tady dáme tohle. Já bych tady možná mohl dát i free trade. Nic mi nechybí, dobrý. Free trade se hodil. A zlepšil jsem tím doslova všechno. Což kdybych nehrál za Rusko, tak se to asi nedá moc dát jako, ale jak hraju za Rusko, tak je to v pohodě. Já nemám tungsten ani aluminium. S tím jsem nepočítal. Divný. Zlepšíme ještě ponorky. Jak to vypadá se stavbou mojí obří lodě? Kde to vlastně uvidíme? Jo, vlastně tady. Jsme v polovině. Takže dobré. Jak to vypadá tady? Docela dobře. Já jenom udělám zásadně důležitou věc. Naplánujeme si výstavbu vojenských továren. Budeme to centralizovat zde. To je daleko od fronty. A uvidíme, co to udělá, no, jako. Tady tak teda budeme centralizovat naše vojenské továrny. Já mám na rozdíl od Německa, ale teď už výhodu si myslím. Já budu mít furt kam stavět. Už mám 68 civilních. Německo má ale furt víc, o dost víc. Tak uvidíme, no, jak to tady ještě dopadne. Ještě se toho má stavět docela dost tady. A nová vojenská, výborně. Toto je kdy, to je 1913. A tak dát bych to mohl. A on bych mohl dát tohle to třeba, to je musel ještě tohle. Nevím. Spíše jich mohl je tohle, když se na to dívám, na ty zdroje. Potřebuji mít dostatečnou možnost natěžit si. Tady jsem říkal, že už nic není, tak dáme 342, to se dá, a ještě tohle. Takže už začneme investovat do armády pomaličku. Jen budu potřebovat o dost větší armádu, než mám teď, protože takhle bych to neubránil úplně. Což nevím, jestli zvládnu do nějaké té rozumné doby postavit. Teď bych to prohrál, jako na plné čáře. I když možná ne, ale proti Rakousku, Uhersku určitě. Tam bych neměl jedinou šanci. Co dál tady? Aha, tak tady není moc co vybírat. A já teď nad tím přemýšlím, že bych potřeboval jako i letadla. Dáme to, ono se to budeme pokračovat tady. Budeme tady pokračovat. To se nám totiž vyplatí. A co nějaké... Válka na Balkáně.
Tohle rozhodně. Válka na Balkáně se nám rozjela. A uvidíme, jak to tady dopadne. Ty vole, já zapomněl na Osmana, do prdele! To mě vůbec nenapadlo. Budeme teda s tou Francií. Už se nám to hroutí, ten můj plán. Už se mi to hroutí, dořitě. Taková zrada. Já doufám, že se to stihne ještě dost postavit. Protože teď fakt nemůžu si dovolit dělat nové divize. Já mám to výhodu, že čím déle ta válka bude trvat, tím já budu silnější, než že bych byl slabší. Německo má nevýhodu, ono, Němci, Francouzi a všichni strašně rychle zastaví svoje území. Já ho nezastavím nikdy v podstatě, já mám tak obří území, že ho nemám šanci zastavit. Takže tak. A hlavně můžu ustupovat, kam se mi zamane, ale potom přijde ten. Potom přijde, jak se jmenuje, Lenin. Takže to je zase moje nevýhoda, že já mám Lenina. Nebo ještě nemám, ale možná budu mít. Já jenom tady tak nějak vyšlu zase to. Sjednotím ponorky. Tady těch už máme 20. Takže bych je vyslal třeba sem. Ale ať prostě nějaký ty ponorky mám, protože tady se dají postavit opevnění, to by se mě hodilo potom. Tak dáme teda tohle to teď. To mi hodně pomůže, hlavně teda v té těžbě. Tam mě to hodně uleví. Se posuneme o další dvě dolů, potom o další dolů a potom už to bude v podstatě hotový a začnu stavět. Začnu stavět i vojenský továrny, tím pádem se mi zlepší... Tím pádem se mi zlepší výroba, takže já si nemyslím, že to bude tak strašný nakonec, ale uvidíme. Já mám nějakou loutku. Co to je, kde to je? Toto je moje loutka, jo? Aha. Aha! Dobrá. Jo, já tady vlastně, jo, aha. Ale to až by tady byli komunisti, který tady nechceme komunisty. Kdo vyhrál? Itálie vyhrála. Kdo vyhrál revoluci? Republika. Což nevím, jestli je pro nás dobře nebo špatně s tou republikou, jako. Tam si nejsem úplně jist. Asi vybudujeme teda nějaké to opevněníčko. Polsko dělat nebudeme. Polsko dělat zásadně nebudeme. Oni jsou tady i volby. To jsou věci. To je fakt zajímavý. Jak to vypadá se stavbou? To je... Tady teď o všechno. Ano, už se vyrábí teda všechny a trošku začnu stavět i... vojenské továrny. Za chvilku v podstatě. A nakolik jsem teda tady? 83 civilních továren. Němče, pověř mi ty. Mám víc jak Němec určitě. A ještě budu mít. Jenže na ostatní věci to už není tak jako taková sláva. Tak, výborně. Výborně, už stavíme i vojenský. A teď nebude brzo, jako teď to není, že bych brzo začal stavět další, teď se to bude docela dlouho dodělávat ty civilky. Tak, dáme ještě tohle, ať to úplně potvrdíme, že stojíme za Francií. Paráda, a už ustavím další, ve Smolensku teď, dobrý. Dobrý. Já mám strach, že budu muset moc ustupovat teď totiž. Já mám 50 000 zbraní, to je docela dobrý. Jen to tady budu muset... Aha, druhá válka na Balkáně, dobrá. Plynové masky taky budou důležitý. Jaký máme rok? 1913 teď, jo? Teď je 1913.
Já si myslím, že ještě stihne udělat dost divizí. Hlavně kvůli tomu, jak teď tady to desetován v Moskvě. No jistě, že ano. To přesně chcu. Helmy, důležitá věc. Kulomety zatím ne, ale tady tohle z toho, ano. Ještě tady jsem nic nedal. Dáme tohle, aby jsme upevnili moc. Ano, všechny kryju teď. Všechny teď kryju. Toto se mi taky bude hodit, opevnění. Tady na tom místě, protože Turek ten je jasný. Nebo Osmanská říše, ta je jasná. Těm vidím až do žaludku. Výborně. Tady za chvilku dvě políčka se mi uvolní. Tak, a tady se dá válčí ve velkým už. Počká, oni tady neválčí s tím srbském. Aha, tak to dopadlo docela dobře. Bulhaři, teď to vyhrajou tu válku. To pro nás není dobrý, ale. To je pro nás další území, který teď budu muset bránit. Super. Ta válka pro mě bude docela ostrá. Možná jsem ty civilky měl postavit trošku víc dozadu. Jsem si moc věřil. A tak uvidíme. Teď jak začnu stavět ve velkým ty vojenský továrny, tak se to všechno zlepší určitě. Teď už je stavím opravdu ve velkým. Tak, výborně. Co dále teda? Máme rok 1913, postavíme tu jednu civilku a jednu vojenskou továrnu. Což se zdá sice jako nic, ale mě to hodně pomůže. I když teď ty vojenské továrny už frčíjou. Teď už budou frčet hodně rychle. Tady v Odese dokončím, v Oděse ještě dokončím jednu. A v Cherkasy ještě dvě. A už pojedu naplno. Masová produkce. Přesně tak. Jo, teď už to jedu. Výborně. Počkej, tady jsem nedal ten automobil. Mám sledovat tohle, to je teď nejzajímavější totiž. Ono je fajn, jak mám ten rychlej počítač, že to jede tak rychle. Jak říkám, je potřebu hodně rychle začít investovat do vojenských věcí, továrn a tak dále a tak dále. To je nakonec to teda dopadne dost dobře docela, bych i řekl. Protože ty továrny stavím jak šílenej. Kolik už mám? Už mám 22, už jsem zvýšil dvounásobně svůj počet továren a to se ještě bude zlepšovat stále. Ještě se to trošku zlepší, nebo trošku hodně. Ještě se mi tady jedna dokončuje, plus dvě tady k tomu skoro budu budujet, skoro budu jet na dosti, no. Počkat, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest políček zároveň. Nebo na šesti územích budu stavět zároveň. To není vůbec špatný. To není vůbec špatný. A už se pracuje na dělostřelectvu, jak se na to tak dívám. A za chvilku se bude pracovat i tady na tom. Výborně, další továrna, dáme teda do těch civilek ještě, nebo do té civilky. To ještě hodíme, a ještě jedna civilka, výborně. A kdyby se mě to mělo rozjet natolik, že jich měl bez problému ty deficity zrušit. Tak pojďme. Parádička. Tady se mi taky dokončí teď další a jdeme dále. O, už nám dokonce kam dávat, jo. To mě poměrně i těší. Tady toho budu potřebovat hodně. A potom ještě tady do toho nainvestuju hodně. Do zbraní. To bude hned další věc. A brzo teda začneme budovat armádu novou. Tak, ještě rychlejší stavba. No a přemýšlíme, co teď začít dělat. Asi tady tohle, zkusím to Mongolsko a Tanutuva obsadit.
jsou dvě území, které by se mě hodily. Dobrá, takže teď sem. Potom sem a potom sem. No, sem to není potřeba, ale sem to je potřeba. A tady budeme pokračovat v doktríně. Ta doktrína je pro nás taky strašně důležitá. O tom asi žádná. Přemýšlím, že už bych teda začal budovat novou armádu. Jo, musíme. Už je totiž čas. Kolik budu potřebovat? 24 a 3. Což je 27, pokud počítám správně. Já doufám, že se mi to rychle spraví, protože teď mám ten deficit zase jako prase do řitě. Ale mně se teď ještě bude zefektivňovat ta výroba. Ale zbraňový deficit nemám, takže rovnou dáme i nový zbraně. Co mě chybí? Mně chybí železo. Kolik toho vyvážím? Aha, 700 toho vyvážím. Tak počkat. Proto to nemůžu dopustit. Tak, dobrý. To by bylo docela blbý. Tak, ať zlepšíme obranu, tak ještě tohle. A tady by se to teda za chvilku mělo úplně spravit. A nemám kaučuk. No to jsem vlastně zapomněl, s tím jsem nepočítal, že jak vlastně budu mít čím více továren, tím více chybně bude chybět surovin. Hlavně teda toho kaučuku, tam je to nepříjemný. Přemýšlím, co dále. Teď je totiž v plánu velké budování armády, tak jako. Ještě dáme tady do toho a potom tady do toho. Když velké, to je slabé slovo. Obří budování armády. A helmy, což znamená rychle přezbrojit. Tady nemám helmy. Jo, aha, já jsem dement jenom, dobrý. To je to docela drahé. Takové to přezbrojení za helmy. Tak. A je to přezbrojeno do značné míry. Budeme mít teda větší obranu. Jen to mě děsí, tady je to hrozný. To už je 1914, dořitě. Špatné. Já musím rychle, protože ono se to každou chvíli posere, takže... Na Turka se budeme soustředit až později. Teď pro nás bude za cíl s pěti armádama bránit teda tady to, takže budou mít přesilu. Tak. Dobré, už je klid. Hned se mi ulevilo. Dáme tohle ještě. Za chvíli se mi vybude nová armáda, to bude v pohodě, jistě, že... Ničeho se nemusím určitě bát. Jen toho Turka, toho se musím bát. Ten mě děsí zásadně. Turek, to je věc, která mě děsí. Potřebujeme Polsko, potřebujeme zverbovat polské vojáky proti Turecku. To by si potom ani neškrtli. Ale vypadá to, že deficit už jde do háje, pomaličku. Já jsem to věděl. Že ano, a akorát včas... Normálně akorát včas přichází armáda nová. Protože už za týden by to bylo pozdě. Tyve, tak teď jsem rád, že jsem takhle tak nějak zreorganizoval. A to ještě přijde více posil. Toho se nebojím vůbec tady teď. Přijde ještě větší armáda. Ještě tady doplníme přece tady ty. Tak, dobrý, klid. Zachovejme klid. A je to.
Dostanu 50 manpoweru, to se vyplatí. Tak jako přemýšlím. Jdeme na to. No a je to. A je to, no jako. A spadly sračky do větráku. Počkej, Turecko? Nezahlídl jsem tam Turecko, prosím. To by byla moc rychlá mobilizace Turecka na mě. Potřebuji ještě tak 20 divizí proti tomu Turecku právě. Tady uděláme, ať se to chová nějak logicky ještě. Tak tam uděláme linii. Teď je hlavní otázka, co bude hodně chybět. Zbraně budou hodně chybět. A uvidíme. Ta Nutuva je pryč, a co je pryč, je pryč. No a co teda teď? Jdem podpořit Srby. To se tady dá taky nějak. Jo, to musím mít tady, tak to jsem... Tady tak bych je mohl podpořit. No uvidíme, co zatím asi nechám bejt, nebudeme zatím podporovat nikoho. Dáme do Perzie infrastrukturu. No, a tady bych to ukončil v příští epizodě. To bude ještě zajímavý rozhodně v příští epizodě. V příští epizodě to ještě bude rozhodně zajímavý. Já bych řekl, že Německo nemá moc šanci. Oni jedou, aha, oni fakt se soustředili na Schlieffenův plán, jo? To jsem nečekal, že se stane. Protože tady nemají jako moc divizí. Takže soustředí na Schlieffenův plán, jenže... Já teď nemůžu útočit, protože nemám dostatek divizí, protože Turecko. A já se potřebuji na Turecko připravit nutně, takže tak. No a já bych to tady teda ukončil, já se rád za sledování, budu rád, když dej like, odběr komentář, no a u dalšího videa. Čus.